Dostala k Instagramu tak, že mi kamarádka poradila, že to je skvělý program na úpravu fotek. A takže jsem ho začala používat jako, abych si upravila fotky na Facebook. Tak jsem si založila Instagram, použila jsem ty filtry, které byly super už tehdy, před zhruba 5-6 lety, kdy jsem se na Instagram přihlásila, ale víc jsem to nějak nepoužívala. Co se týče mýho Instagramu a mýho krásného čísla, mám tam 51,5 tisíce followerů dnes. Tak na tom se podepsali dva lidi. Jeden je Leoš Mareš, který, když v ranní show zmíní můj Instagram a řekne třeba, že tam mám polonahou fotku, což teda nemám nikdy polonahou fotku, ale může se to tak někdy třeba jevit, tak tam ty lidi opravdu se jdou podívat a přidají si to. A druhý influencer, který mi pomohl s Instagramem, je Zorka Hejdová, která tam má taky přes 200 tisíc, nebo nevím kolik teda úplně, ale tak to je moje nejlepší kamarádka a ta mě označuje dost často, takže takhle nějak je to vzájemně propojený. Pocítila jsem změnu v životě na té bázi, že když jsem někde, kde je to třeba hezký, nebo dostanu na stůl jídlo, který je hezký, tak opravdu je to tak, že dřív než ho sním, tak si ho vyfotím, protože si říkám, to by se mi hodilo na Instagram. Takže do téhle míry to třeba život ovlivňuje, že nad tím člověk víc přemýšlí. No, ono 50 tisíc na Instagramu, když se to rozprskne do celé té České republiky, tak je to sice krásné číslo, ale rozhodně to není tak, že bych chodila po ulici a lidi by si říkali, je, to je ta holka z Instagramu. To si myslím, že 50 tisíc je takový docela ještě střízlivý číslo, ale jako někdy lidi, kteří jsou na Instagramu a jdou třeba se podívat na nějakou akci, na kterou je pozveš a víš, že tam budeš, tak se s tebou rádi vyfotí a poznaj tě, no. No, můj první příspěvek na Instagramu, pokud se nemýlím, je hrneček s kávou. Opravdu skvěle přefiltrovaný. Ne, že by to byla přefiltrovaná káva, ale ta fotka je opravdu přefiltrovaná. Takže se ptáš zrovna na ty nevhodné zprávy, tak včera mi přišel na Instagram penis jednoho egyptského animátora. Už po druhý. Tak jsem ho po druhý smazala. Já ti ten penis smažu. No, že se na Instagramu dají vydělávat peníze, jsem poznala v momentě, kdy mi přišla první nabídka, což už si paradoxně asi ani nepamatuju, co to bylo, ale na začátku to fungovalo ve formě toho barterového obchodu, že ti někdo řekne, a nechcete si k nám přijít vybrat čepici, my vám ji dáme zadarmo a vy se nám s ní vyfotíte. Takže takhle nějak to začalo na Instagramu s obchodováním. Já si myslím, že víc spoluprácí přijímám, než odmítám a bude to tak třeba 60-40%. Že třeba měla jsem nabídku na kampaň na dámské hygienické potřeby nebo na prášky na zvětšování prsou a to ti člověče mi úplně nesedělo, tak to jsem teda nedělala. Já si myslím, že aby se člověk mohl živit Instagramem, tak tomu zaprvé musí věřit, musí tomu obětovat hodně, musí tomu podlehnout a musí se na něco specializovat. Já ten Instagram nemám nějak extra specializovaný, protože když jdu na zmrzku, tak a chce se mi to vyfotit, tak vyfotím, že jdu na zmrzku. Když mám něco hezkého na sebe, tak si vyfotím, že mám něco hezkého na sebe a když se mi tam chce dát můj pes, tak tam dám svýho psa, ale není to nic specializovaný, takže to spíš jako Káťa Říhová a její život, který zrovna s váma chce sdílet. Jestli mě Instagram částečně živí, no dá se říct, že jo, jako neuživila bych se jenom Instagramem, což třeba některý jiný influenceri říct nemůžou, ty to třeba živí, ale já to mám tak, že to je takovej příjemný přivýdělek. Tohle oříšek, jak odhadnout vlastně cenu na Instagramu, já jsem slyšela kdysi takovou poučku, že vlastně koruna za jednoho followera je fair. Že když to teda vlastně ten člověk uvidí, tak proč bych nemohla tomu klientovi naúčtovat korunu. Ale ve výsledku, když už se to třeba dostane v mém případě na 50 tisíc followerů, tak myslím si, že za jednu fotku, za jeden post by mi žádný klient asi 50 tisíc nedal. Takže prosím vás, to se mi už taky stalo, že jsem už trošku to přehnala s jedním výrobkem, který jsem teda fotila třikrát a bylo to dámské holítko. A lidi mi dali sežrat, že toho bylo prostě fakt moc, což jako uznávám, ale na druhou stranu já jsem se to snažila dělat s nejlepším vědomím a svědomím tak, že aspoň se do toho snažím dávat nějaký for nebo
nadsázku. A navíc prostě, když si to klient zaplatí a připadá mu to vhodný a mně ta spolupráce přijde zajímavá, co se týče financí a nevadí mi to dělat reklamu na hlídkovi, nevadí, tak na druhou stranu, proč bych do toho nešla a že se ti pár lidí odhlásí, no to je hold riziko podnikání. A hlavně já si vybírám taky kampaně, kterými sedí, že dělat třeba například slevový kódy 10%, kupte si s heslem Katka něco, to mi moc nesedí, protože já sama bych byla ve stresu, aby vůbec někdo si to koupil a použil to, takže si vybírám spíš jakoby kampaně, které jsou takový jako lifestyleovějšího charakteru, podívejte se, kde jsem, nebo podívejte se, co mám hezkýho, nebo kde dobře vaří a inspirujte se, tohle mi sedí, takže takhle to dělám a klientům potom posílám, kolik lidí to vidělo, kolik lidí si na to kliklo, kolik lidí šlo přímo na ten odkaz, kolik lidí si rozkliklo hashtag, to všecko se tam dá vidět, to klientům ráda posílám. To už si skoro ani nepamatuju, ale určitě jsem tam dávala strašně zajímavé fotky a mnohem osobnější, než tam dávám dneska. Můj nejúspěšnější post, který si vybavuju, nebo minimálně jeden z, byla fotka s koblihama od babičky. Babička napekla, já jsem se s nima vyfotila a lidi to lajkovali. Dostala jsem pár zajímavých nabídek na spolupráce, které jsem teda odmítla. Jednu byly Venušiny kuličky, druhý byly dámské hygienické potřeby a třetí byly prášky na zvětšování prsou, takže týká se to týhle přes příliš intimní oblasti, tam nejdu za tuhle hranici. Vzpomínám si na nejhorší komentář, který jsem dostala já ke svojí fotce, ale byl to komentář na mýho pejska. Vyfotila jsem ho v parku a někdo mi napsal, fuj, to je ale hnusný čokl. Tak to jsem teda z toho nemohla spát. Častokrát jsem myslela na to, kdyby mi někdo hacknul a zrušil profil. No, byla bych z toho dost smutná, ale na druhou stranu by se mi možná ulevilo. Jestli si uvědomu svoji zodpovědnost, no já to beru spíš jako zodpovědnost vůči sobě, abych nebyla trapná, abych nezdílela kraviny, abych nezdílela úplný banality a aby i když si vyfotím snídani, tak abych tomu aspoň napsala něco zajímavého. Tak, kdybych věděla, jaký trvání bude mít Instagram, tak to by teda bylo super, protože by si to člověk mohl ten život třeba nějak naplánovat, protože já jsem si třeba všimla, že největší výdělečná činnost je v rámci mateřství. A vlastně, když vidím v okolí kamarádky, který mají dítě a ani nemusí mít moc 1000 followerů na Instagramu, tak prostě dostávají zadarmo kočárky, plíny, hračky, knížky a je to super, protože máme na mateřský, co si budeme povídat, moc peněz nemají a tyhle věci jsou prostě skvělý a ty mámy se tam rády dívají a inspirují se navzájem. Tak jsem si říkala, doufám, že až jednou budu těhotná, takže ještě pojede Instagram, abych třeba i v tomhle odvětví z toho nějak vytěžila. Se svýma followerama nemám nějak extra zvláštní vztah, ale párkrát jsem měla takovou, nechci říkat slabší chvilku, ale rozvernější chvilku, nazvíme to. A dělala jsem takovou poradu na Instastories, že jsem lidi vyzvala, jestli potřebuji s něčím poradit, nebo jako ať mi píšou, co chtějí. A pak jsem jim radila a na to jsem měla strašně moc pozitivních reakcí a myslím, že tam to byl moment, kdy jsem navázala s těma followerama takovej trochu bližší vztah, že teďko už některý mi píšou, jako kdyby jsme se znali pár let, v životě jsme se neviděli, ale jako já se s nima občas ráda napíšu a musím říct, že obzvlášť třeba holky jsou strašně milí, že často píšou třeba, já nevím, máš hezkou kabelku nebo máš hezký vlasy, kam chodíš na vlasy a tak tyhle ty věci s nima ráda sdílem a proč bychom si tyhle věci neřekli a navzájem se neinspirovali, když vlastně kvůli tomu to tak nějak děláme. Neděláme to úplně primárně pro peníze nebo jasně, aby jsme se ukazovali, jasně, ale myslím, že ta inspirace, když už bych měla najít nějaký vyšší smysl toho instáče, tak ta inspirace.